pozri se, tak všetci umrieme. To si to ještě aspoň poriadne užijeme. Já jsem starý a unavený. Já potřebuji vydělat peníze. Já jsem se za poslední 4 měsíce snad pobavil víc než za posledních 40 rok. A že mi ta tvoje zoufale ambiciozní netalentovaná za ty leta skoro zabila, vole! Chcete vidět, jaké je to být starý, plesivý a pritom stále rovnako blbý? Tak se dívajte!